já jsem Toast a vítám vás u dalšího videa z mojich balíčků ze hry Secret Wars. Dneska tady máme deck na krále draků Marvirose Rexe a je to 4 hvězda. Jak můžete vidět, už specializuje se na komba, na útoky do hrdiny a případně potom i nějaký ten permanentní útok anebo energie. Podle toho jsem samozřejmě sestavoval jeho zbraně na jeho balíček. První kartu, tady máme zlatý superluk. Jak můžete vidět, je tady 5 komb, které můžeme buď v prvním, anebo pokud máme ještě jedno kombo, tak ho můžeme odpálit s bonusem 3 potom v druhém kole. Bohužel je minus jedničkový tady král draků, takže to není zase tak silný drak, ale zase to není zase tak slabý drak. Dále, kvůli kombům, tady máme dračí zub. Jak můžete vidět, také má 5 komb. Vysoké komba, jsou to vysoká komba. Jak můžete vidět, nejmenší je tady dvojkový, ale jinak je tady trojkový, dva čtyřkový a jeden pětkový. Případně, když se to nepovede, tak tady jsou dvě energie. Útok do zbraně 4, takže vysoký, a útok do hrdiny 3. Takže docela super. Potom tady máme dračí ohnivr. Jak můžete vidět, má tady 2 komba, 2 univerzály, 2 hýly, 1 štít, 1 permanentní útok a 1 energii. Nejlepší je tady vytočit ten 6 kombo, na který mám docela štěstí. A nebo aspoň to 4, na který mám také štěstí. Dále, tady máme kvůli těm bonusům tady, tady máme opět dřevěný ký, který mám vlastně po třetí v řadě v balíčku. Ten už jsme si představovali, ten už vám vlastně teď představovat snad nemusím. Pro ty, kteří ještě videa neviděli, tak se buď na ně koukněte, ale jak můžete vidět, útoky do hrdiny. To je hlavní zásada dřevěného kivy. A potom tady máme, jak můžete vidět, ten bonus k permanentnímu útoku. Nemám žádný, jakoby, mám si ty kosti palca, ten jsem mu tam nechtěl dávat, a místo toho jsem mu tam dal tady dřevěný kůl, jak můžete vidět, má 3 trvalý útoky, ještě k tomu zelený. Takže je to hodně dobrý. A teď vlastně ukážeme situaci, kde musíte mít opravdu veliký štěstí. Ráno, jak máte 4 energie. Za 2 si zatočíte zlatým superlukem a musíte za každou cenu vytočit 3 komba zelený. Novoli tady ty. A pak točíte dračím zubem, kde musíte vytočit 5 kombo oranžová. Tím vlastně končíte tah. Dále máte 3 energie, kde musíte točit tady ohnivrchem a musíte vytočit 6 kombo. To je zásada. A potom ho odpálíte s bonusem plus 3. Takže 9, 6, 9, 14, 17. Takhle byste ho skoro zabili. Dále máte opět 3 energie. Tady. Zde byste točili dřevěným kijem a musíte vytočit 6 útok do hrdiny. A vlastně máte bonus plus 5, takže dohromady za 11. Takhle byste ho vlastně zabili za 3 tahy. Dali byste mu za 28. A pokud by to nebyl třeba, nevím, třeba rytíř vidlák, který by většinu možná i uštítoval, pokud by měl dobrý zbraně, tak byste nepřítel zabili. Klidně i proslulého vůdce. Takže tohle to bylo k videu všechno. Pokud se vám video líbilo, zanechte like, případně odběr a nezapomeňte zmáčknout ten zvoneček, abyste viděli, kdy vyjde další moje video. Tak čau!